Troglodyt. To je první prototyp člověka, koukejte na něj. Oh shit. Má pěkný kruh pod očima, ale je to on. Děperně, jste měli těm zrázům další videa. Jelikož naposledy se vám evoluce člověka líbila, když jsme to hráli, tak dneska se podíváme na možná trochu promakanější, protože hej, minule jsme viděli, jak vznikl člověk, ale kdo ví, jestli to bylo správně. Pokud si pamatuju, tak člověk předtím vznikl z ještěrky. Dneska začínáme na tuhle malým frárovi s očíčkama. Tohle je DNA s očíčkama a pravděpodobně z něj uděláme člověka. Asi nevím ještě jak, ale tohle ta nadějná hudba, která tady občas zahraje, mě přesvědčila, že si to zahrajeme společně, abyste i vy to viděli, takže pokud se vám to bude líbit, nezapomeňte nechat like, a že paní, já už tady vidím svoje první DNA, můžu s ním hejbat, můžu na něj kliknout, že na něj klikám, tak se nic neděje, ok, mám tady dole mám za 560, mám 1000 penízků, za 560, mám nový box, a v novém boxíku by měla být, počkej, nový kámoš, ok, teďka dáme jedno DNA, bakterie, ok, jsme na bakterii, guys, my z bakterie jdeme udělat člověka, co je tohle to? Co je tohle? To nové DNA, ok, máme 10 000 penízků najednou, nevím, jak je to možné, ale dáme tady další DNA, a dáme DNA do sebe, a dáme do sebe i z bakterií, amoeba, to je ta zelená žíželka, to je ta zelená žíželka, už funguje tak, že když na ní klikám, tak doopravdy dostávám nějaký věci a dostávám nějaký zkušenosti a peníze, ok, tady mám nějaký boxíky a můžu si kupovat tady svoje creatures, ale mě tady padají sami od sebe, mi tady padají, vidíte to vlevo nahoře, vidíte, že mi sami od sebe padají další DNA, potřebný k tomu, abych mohl udělat další sloučeniny, a zdra sloučeniny, prostě frajery, chuky, bakterie z bakterií, a zelená fazolka ze zelenou fazolkou, a máme, aha, máme rostlinu, to je rychle, kámo, rostlinu máme, můžeme se za 1500 přidat další bakterii, můžeme přidat i další věc, ok, máme dost peněz, takže můžeme tady přidat další DNA, počkejte, další DNA, dáme je do sebe, bakterie, zelená věc ze zelenou věcí a rostlinka s rostlinou. Easy, kámo. Už máme během chviličky máme tu toho ponorského šneka. Když na ně budu klikat, 20 na penízku za jeden klik na tom frajerovi a občas se stane, že prostě dostanu krát dva, nevím, jak je to možný, ale už přesně už můžu vydělávat nějaký pořádný peníze. OK, tady máme nový den a samozřejmě se dáme do sebe. Tady vidíte, že máme peníze i za vteřinu 25 a taky máme peníze tím, že klikáme. A samozřejmě díky penězům očividně se můžeme posouvat a za 4500 se můžu koupit další zelenou fazolku. Hell je, to jsem vždycky chtěl. Tak, tady si utratil jsem úplně všechny peníze, k tomu abych se dostal dneska ke člověku, těžko říci se mi to povede, ale dva šneci do sebe, ze dvou šneků, už je normální ryba, ok, je tu ta ryba, pěkná ryba, má pěkný háro, koukejte na to, jaký účes má tou ploutví, ok, máme tady kolekci dokonce, a v té kolekci si můžu vybrat diamanty za to, že jsem si udělal další vývojový stádium, koukejte na to normálně. Mám 9 diamantů, 10, 11. A co za diamanty můžeme koupit vašku, to netuším, ale kámo, ta ryba je obrovská, koukejte na ní. Oproti ostatním, ta ryba je fakt velká. Okay, můžeme si koupit tady creatures opět. DNA za 1000. OK, to je ještě asi výhodný. OK, koupíme si nějaký DNA. Tak, hop, šup s ním sem. OK. Teďko jsem opět jsem se prostě jakože statečně jsem se podíval na nějakou tu reklamu hezkou a máme jako násobení penízků krát dva, koukejte, tam máme 111 penízků za vteřinu, to je parádní, už to leze opět nahoru, máme tady dohromady nějaký ty bakterie, tady máme další DNA, už stačí jenom jedna bakterie, ještě toho trochu potřebujeme, ok, ještě potřebujeme jednoho shellfishe, potřebujeme ještě jednoho malého šneka, šnečku, ok, budeme klikat na tu rybu, ano, občas se krát, vidíte to, občas ta ryba se přemne do modu krát dva a vyděláme na jeden klik 500 penízku, to je strašně moc. Ok, paráda, máme 20 000, tohle je velice v pohodě. Tohle je velice v pohodě. Tak, koupíme si nový ten. Tady všechno nový si koupíme. To je ono. Já myslím, guys, pokud mě matematika nezradila, tak teď dáme dohromady tohle ty dva šneky a můžeme dát konečně dohromady dvě sexy ryby. Ichiostek. OK. Tady vidíte, co bude dát tady na konci. Nechci teda jako fejkovat, ale na konci vypadá něco, co vypadá jako člověk. A co to je? Máme další ten mod tady. Jsme venku, jsme v jezírku. Tohle je nějaká žabička, kvůli tomu nějaká žabička venku v jezírku. Tohle to je ještě někde v moři, DNA, nebo já nevím, kde to je. Jestli to je v moři vůbec. Někde se tady prostě mrskaj a tady máme upgrady. Za 3000 si můžeme koupit, to bude rychlejš padat, ok. Za 3000 si koupíme tady čestku na peníze. Rychlejš to bude padat ještě rychlejš, tak. Kam tu ty hry mám hrozně rád, co vy guys? Pokud znáte nějaký podobný hry toho typu, tak klidně mi můžete opět psát pod video vždycky a já vám budu velice vděčný a můžeme se určitě zahrát, když budu pěkný. A tuhle ta hra je skvělá, ok, tuhle ty fazolky do sebe. Mám tady samotnou kytičku, ale neboj, dlouho tady samotná nebudeš. Tak, tady dáme nějaký DNA opět. Máme ještě docela zalevno ty DNA, takhle si je hodíme do sebe, paráda. Tak, a jdeme klikat na žábu, kam? Koukejte na to, když se přepne krát dva, tak někdy se mi povede i 700 na jeden klik, to je strašně moc. OK, vyklikal jsem si 50 000, neříkej mi, že z 50 000 neposuneme někam dál. Okay, koupíme se tady, díváme se do creatures, můžeme si koupit bakterie, za které jsou pod cenou aktuálně.
zlata, můžeme si koupit ammo e-book, který jsou pod cenou. Můžeme si koupit tady plant opět, který jsou pod cenou, tak tu cenu jsme si nastavili s SD a nakoukejte, kolik tady je krabic. Koukejte, kolik tady bylo krabic. Oh můj bože, ještě k tomu tady ty bublinky, které nám padají. Ok, tohle to vypadá slibně. Tohle vypadá velice slibně, guys. Co myslíte? Ok, to je nová ryba, jedna, to je nová rostlinka. Ok, chybí málo a budeme dál. Ok, opět nakupujeme tady nový věcičky. Můžeme koupit teda za nějaký diamant. Máme 17 diamantů, můžeme za diamanty, za 17 diamantů můžeme koupit za tři samotný diamanty můžeme koupit celou rybu, nebo můžeme za ty diamanty kupovat další věci, jako třeba 500 tisíc, za 60 diamantů je 500 tisíc. To není za stolik, ok? To asi radši koupíme tu rybu možná, ne? Co myslíte, guys? Nebo nebudeme kupovat nic? Možná nepotřebujeme kupovat nic, protože DNA padá hrozně rychle. Počkejte, koukejte na to. Už se blížíme. Máme tady dalšího krabíka, teda šneka, pardon. Ok, guys, vypadá. Guys, víte, jak to vypadá? Že máme dokonce o jednoho šneka navíc, takže dáme jako dvě ryby do sebe a tady nahoře máme dvě žáby u sebe. Kamo, co je po tuhle zvláštní žábě? Oh, ještěrka, ok, máme opět ještěrku, guys. Dlouho jsme se s ní neviděli, teď jako už se nám povede, když jednou klikneme, tak máme dokonce i tisícovku, když se nám to fakt povede, tak někdy můžeme mít i tisícovku na jeden klik, tak to je parádní. To je fakt parádní, koukejte na to, jak rychle máme ty penízky vydělaný. Oh, yes. Vyděláme 100 tisíc a koupíme si to vylepšení, aby nám padaly DNA rychleji, že to by bylo docela chytré, že? Koukejte na to. 100 tisíc. Oh, počkej, co je tohleto? Magnet automaticky dělá dohromady, automaticky dá dohromady ty nejmenší, když automaticky ti prostě dá ty nejmenší si dělají samotný dohromady a nemusíš na ně klikat. To je fajn, ale co je tohleto? Za 5 tisíc jenom můžeš mít nějaký zlatý vajíčko. Co to je? Zlatý vajíčko? OK, třikrát zlatý vajíčko, za 4 hodiny bude znova. Oh shit, cože? To jak nás posunulo dál? Najednou máme další žábu a dokonce dva tuhle ty hady, do ty dva ještěráky a když dáme dohromady, máme opici. Oh yes, kámo, mám opět prostě úplný vánus a tady jenom z jedné opice. Tak to je parádní, to bylo parádní koupě. A můžeme si koupit tady merch bar, co to je? Sníží mi to level, který potřebuju k tomu, aby se mi nějak dali dohromady, co? O 5%? Jak to funguje? Už to chápu, že mi to sníží level, který potřebuju k tomu, aby se hodili dohromady, ale jaký level? Já už to vidím, takže my máme level nově. Vidíte to, tady jedničku, co jsme dostali? Žijeme na planetě, ok. A dostáváme o 1% víc penízku díky tomu, že jsme větší level. Ok, to beru, to je v pohodě. Kamo, jak to, že až teďko to máme? No ne, vás se nebudu ptát, ale jsem happy, že to máme. Okay, dáme určitě tady vylepšení. Oh yes, tady ta příšerka v té bublině bude už automaticky se z ní bude líhnout větší věc. Ne DNA, ale bude se z ní líhnout bakterie. Tak to si určitě koupíme. A koupíme si zároveň i... Ok, na nic dalšího teda nemáme. Teďko jsme utratili hodně peněz, takže nemáme na nic jiného a to nevadí. Vybereme tady si nějaký další diamanty. Tak další diamant. Tohle opice už má jeden metr. Máme jednometrovou příšerku tady s náma. Paráda. Když teď budeme klikat tady na opici, kolik dostáváme peněz z té opice? Kamo, fakt hodně. Krát dva dostaneme i tři tisíce, i na 3 tisíce se dostaneme. To je parádní. Máme 200 tisíc. S 200 tisíci asi můžeme koupit určitě nějaký další upgrade, že jo? Jo. Můžeme si koupit ten magnet, si koupíme. A to, aby padaly častěji tady ty bubliny v tom prvním. OK. Fakt mě zajímalo, jestli se dneska dokážeme dostat na nejvyšší úroveň tady ty druhý stage, kde prostě bude mít člověk a hlavně ty zajímá, co bude po člověkovi, nebo co je prostě konec tuhle hry. Fakt netuším, ale chci to poznat, tuhle ta hra mě velice zaujala. Pokud i vás, nezapomeňte nechat ten like a napište mi to klidně do komentářů, že prostě hej, tuhle ta hra je super, Vašku, OK, zahraješ si další, tak jo, máme tady dalšího hada, no, ještě hada aka. Protože tuhle ta opice, proč ta opice je naštvaná, OK, všichni jsou úplně taky veselí a jediná opice je prostě naštvaná, WTF. A máme třetí level, máme opět o 1% víc. Paráda. Tak máme opět 150 tisíc, za 150 tisíc můžeme koupit další věc, což je tady ten merch bar, ten nám opět sníží počet toho, kolik musíme jich dát dohromady, abychom se zvýšili level, což jako levely jsou tady hodně fajn, to si budem. Opět nakoupíme nějaký DNA, když je pod cenou, OK, DNA vypadá hodně pod cenou, můžeme si díky tomu DNA zvýšit level, paráda, tak, to je on, máme rybu, guys. OK, dalších 150 tisíc můžeme to někam investovat teďko aktuálně, do žádného upgradeu ne, ale můžeme si koupit v první části nějaký pěkný příšerky za levný penízky, koukejte na to. Tyhle ty příšerky jsou fajn, tyhle jsou fajn. Máme plnou první místnost, koukejte na to, úplně plná, to je ono, všechno dohromady, aby tady bylo místo.
To je ono. A hlavně další level, guys, se blíží. Další level se blíží, guys. Oh, yes. Další žába v druhé stage. Máme další procenta. Správně, máme další procenta, paráda. OK, nejbližší upgrade je tady Piggy Bank, který si můžeme koupit, ten je určitě fajn, ale tady můžeme za 190 000 koupit 4, že tady ty zlatý vajíčka padnou 4 a ne 3. Ale musíme počkat 4 hodiny na to, až budeme mít další. Což teda v dalším díle, kdybyste chtěli pokračovat, tak v dalším díle už to uvidíme, jak to funguje. Bohužel tady to ještě asi nestíhneme v tomto díle. 4 hodiny si počkat. Každopádně, já myslím, že když jako trochu zaklikáme na tu opici, tak bychom si mohli vydělat pěkný peníze na to, abychom potom mohli nakoupit dostatek věcí, abychom mohli spářit potom dvě opice dohromady. A nevím jak daleko za opicema v této hře je člověk, ale myslím si, že by tady mohlo být blízko, okay? A hlavně uvidíme další stage, kde bude něco po člověku, okay? Člověk vznikne a po něm může vzniknout za dalšího. Tuhle ta hra mi musí ukázat, co to je. Máme 300 000, to myslím si, že akorát na to, abychom se posunuli dál, počkej, tady spáříme dohromady tady ty bakterie, tak, všechny bakterie do sebe, hezky, nová ryba, tak, máme tady místo a koupíme si něco, co je pod cenou, což je aktuálně tohleto. Rostlinka je pod cenou, ok, už není, teďko shellfish je pod cenou a už nemáme žádný peníze, ale to nevadí. Teď to všechno dáme dohromady, všechno to dáme dohromady, koukejte, kolik tady máme těch ryb. Kolik tady máme těch ryb, tyjo, koukejte na to. A všechny jděte do sebe. Tak, máme tady dvě žáby navíc, další dvě žáby. Oh yes, další dvě opice do sebe, co vznikne? Troglodyt. To je první prototyp člověka, koukejte na něj. Oh shit, vypadá teda má pěkný kruh pod očima, ale je to on. Dejme tomu, že to je první část člověka. Má 1,4 metru. Oh yes. A za klikání na ně dostávám hodně peněz, ale. Za klikání na ně dostávám hodně peněz. Když se zadaří, tak dostanu je 8 tisíc. Pěkný frajer. Máme 500 000 díky němu za chviličku. Tak 500 000 je tam. A vyklubeme tady všechny bakterie. Šup, je to presto tak. Bakterie do sebe. Máme další level, paráda. Pátý level dokonce už. Wow, to jede hodně rychle. Další bonusový procenta. Koupíme tady nějaký věci opět pod cenou, protože máme toho spoustu ještě pod cenou. Tak tady shellfishe. Teďko fishe. A nemáme dost peněz na to, abychom pokračovali v tom. OK, v pohodě. K vydělávání peněz pomocí tohoto frajera je fakt úplně to je procházka růžovou zahradou normálně. Tím frajerem vydělám fakt hodně peněz hodně rychle. Každopádně, já jsem si jako zainvestoval, koupil dva tuhle ty super boxy. Koukejte na to, v jednom boxe je opice a v druhém boxe je taky opice. A víte, co to znamená? Máme tady dva troglodyty, dva kámoše s klackem. Kámoš s klackem, co vznikne? Kámoš bez klacku, no nazdar. Kámo, ten už vypadá jako normální člověk. Kolik má metrů? Má 1,6 metru, je to filozof a matematik, ale ne, matematik ne, bráško. OK, nevadí, ale vydělává hodně peněz aspoň, jo. Aspoň za kliknutí na ně vydělá hodně peněz, tak to jsem spokojený, ale potřebujeme postoupit dál, potřebujeme vidět, co se z něj dokáže dostat. A máme mimochodem venku bradavku, moc pěkný od něj, moc pěkný. Vyděláme s ním svůj první milion. Vyděláme díky němu svůj první milion, to by bylo fakt super. Zkusíme to, šup. Šup. Ještě trošku. Pěkně to dáváme. OK, už jenom posledních 100 000. To je ono, už tam skoro jsme. První milion goldů, guys. Jestli tohle není úspěch na první epizodu, tak už nevím, co je, koukejte na to. Máme 1 200 000 penízků, máme dohromady, dáme další bakterie, koukejte na to, jak rychle se nám to dává. Oh yes. Tak, máme tady ten, ta první stage už strašně rychle produkuje další ryby. Z dalších ryb samozřejmě potom vznikají další tu ty žabičky, které se hodí. Oh yes. No, za 1 200 000 penízků můžeme vylepšit. To se bude, oh yes, to asi chceme nejvíc, že? Tuhleto bude z těch bublinek bude padat o level větší prostě opět věc. A to je v našem případě tuhleta amoeba. Už tuhleto zelený už se bude klubat den a ani bakterie už se nebudou klubat, ale až to třetí. Wow, OK. Chcete vidět ještě trochu víc peněz. A podívat se, co se stane s tuhletím týpečkem, nebo co se, jakože, jaký je další vývojový stádium tohoto Pokémona, který si říká filozof a matematik. Ještě malej takovýhle zarostlý frajírek, co po ním přijde? Mě to fakt zajímá. Tady trochu vyklubeme další věci. Z toho bychom mohli mít další level. Že jo? Šestý level, správně. Tak, 5% penízků navíc už máme, to je parádní. Tak, nová ryba. Z toho nová žába máme 1 000 000 penízků. Zpátky. Můžeme si opět něco koupit, asi můžeme zredukovat ten čas, kdy bude padat tohle, a nebo prostě to můžeme zainvestovat do nových příšerek a koupíme si pár těch ještě ryb. Teďko můžeme ičiho steak, už žáby máme tak akorát. A pak pokračujeme a můžeme si koupit normálně za chvilku i člověka. Za chvilku si můžeme normálně koupit i člověka, koukejte na to. Tady máme dvě krabice, plný tu těch frajírků. Máme, oh yes, máme tady týpka s klackem, týpka s vousama. Čekáme na dalšího. Máme opět milion, co si můžeme koupit dál? Můžeme si koupit tady reptile, nebo ještě můžeme koupit jednoho
žabáka, teďko reptile, už tady toho plazíka si můžeme koupit, ten plazík už je hodně vysoký stádium. Tak dáme dohromady tohle, tady se opět podíváme, co nám napadlo, tak správně, zelený věci do sebe hezky. A z těch věcí vznikne další ryba a z ryby a další ryby, vy víte, co přijde, ok? Nemusím vám to vysvětlovat, co přijde. Ryba, další žába, žába s žábou, ok, potřebujeme jednu jedinou opici, guys, jednu jedinou opici. A budeme tam, kam jsme se dneska chtěli dostat. Sakra jo, pojď. Malý krůček pro mě, velký krůček pro ně. Jo, přesně tak. Ok, milion už získáváme úplně hrozně rychle díky tomu, kolik máme lidí tady. A jak moc rychle prostě, jak dobře funguje. Koukejte na to, zase máme ten milion. Milion na půl pořád, pomálu už máme. Tady si opět naházíme dohromady lidi. Co z tohohle bude? Tak bude tak maximálně, maximálně jedna ryba. Ok, máme novou rybu. Každopádně my se tady můžeme koupit rovnou. My se rovnou můžeme koupit tady jednoho hada, jednoho reptila, jednu žabičku a čekáme už jenom na jednu jedinou žabičku. Jednu jedinou žabičku a můžeme se posunout. Čupy to presto, máme na ní peníze. Bum! Koukejte na to. Krabice, žába, plazík, dvě opice, týpek s klackem a týpek s vousama. Co z něj bude? Oh, týpek s učesanýma vousama. Oh yes. A co po něm ještě nějaká další věc. Viděli jste to? Tu na tom frajerovi? Po tom frajerovi se to rozdělí, máme 1,80 m. Po tom frajerovi můžete jít do urbanismu nebo krystály, je prostě tady úplně něco úplně novýho. Každopádně potřebujete dva lidi k tomu a koukejte, kolik peněz z něho dostáváme, po něm prostě se posuneme úplně někam jinam. My můžeme koupit dva antikmeny, což jsou tuhle ty matematici, dva můžeme koupit. Přičem, když dáme tuhle ty dva dohromady, tak budeme mít tuhle toho učesanýho a můžeme to udělat rovnou teďko. Koukejte na to, my si můžeme vybrat, co chceme. Já nevím, co si mám ale vybrat. Jsi hybridy nebo kyborgy? Já fakt nevím, guys. Tohle to nechám na vás. Pokud jste to koukali sem, super pro vás. Napište mi do komentářů, koho mám, jakou část mám vybrat. Já vám hodím srdíčka nebo tak. A nejlajkovanější, jestli kyborgové nebo hybridi. Vyberte do komentářů, napište do komentářů, jestli chcete vidět kyborg prostě. Teďko podle toho, co vyberu, tak potom se dá budou ty postavičky vyvíjet, si myslím. Takže je to docela důležitý. Takže napište do komentářů, jestli chcete kyborgy nebo hybridy. Co se vám z těch dvou frajerů líbí víc? Co byste rádi viděli, co z nich se stane? Napište mi to do komentářů a tím samozřejmě taky uvidím, že chcete pokračování z té hry. Což by mě moc potěšilo, protože mě moc bavilo. Takže ještě jednou, pokud se vám líbilo, můžete nechat like. Pokud tady bude 500 lajků, tím jsou další díl. Tak teď můžete nechat odběr na kanál, a pokud ještě nemáte, plná tlačítko odebírat a pověni znovu takhle otáteš vidíku můžu s dalším kamarádkou dělat se společně nebo si hru zahrát společně a třeba zaflexit na mě, jak daleko se dostanete a jak rychle se dostanete vy, kam, jo. Každopádně moc krát děkuju, že jste se dívali, no a brzo za pár hodin u dalšího videa se vás budou pečiš, mě se zatím krásně a naslech.